Ať jedete autem nebo jdete na pěší výlet, snad pokaždé potkáte zvoničku, kapličku nebo boží muka. Oni vlastně budovali naši předkové, protože milovali tuhle zem a milovali svůj život. A byla by naprostá hanebnost vlastně ničit to, co bylo pro ně symbol jejich budoucnosti, jenom pro naši vlastní laxnost. Zvonička v kostelní Lhotě na Nymbursku má daleko kratší historii, ale neméně zajímavý příběh. Vedle farnosti a kostela katolického byla ustanovena v roce 1927 církev husická. Její zvonička je z roku 1934. V roce 1932 obdržela náboženská obec církve československé husické v kostelní Lhotě darem dva zvony. Třetí zvon pořídila náboženská obec z výtěžku sbírky. Dva velké zvony během druhé světové války zrekvírovali Němci. Zůstal tu jen nejmenší. Ten v kostelní Lhotě zvoní dodnes. V roce 2016 jsme dokončili rekonstrukci zvoničky a v zásadě z našeho pohledu se jedná o unikátní projekt, neboť se podařilo sdružit prostředky jak státní dotace, obce kostelní Lhota, tak i církevní. A díky tomu vznikl nový prostor, kde si občané můžou sednout na lavičku a užívat si krásné pohody. Ministerstvo zemědělství prostřednictvím programu Udržování a obnova kulturního dědictví venkova podpořilo 826 projektů 217 miliony korun.